Čau, já jsem se neček 11 z Gamekeepers, a já vás vítám u dalšího Let's Play Zary Farming Simulator 17 z mapy Čmelákov. A na úvod bych chtěl říct, že se stal malinký fail. Pokud jste viděli konec minulého videa, tak asi víte, jaký se stal fail, ale stal se fail, že mi tadyhle, bohužel v tomhletom videu, chybí facecam, protože jsem tady experimentoval trošku s jiným nastavením a s jiným formátem a ta facecam se mi prostě potom stopla, takže se mi v tomhletom díle, který byl nahraný společně s tím minulým, potom přestala se mi nahrávat v kamera a tím pádem tady facecam bohužel v tom videu není, ale doufám, že vám to tak moc nevadí a že to přežijete i tak, ale ta hra jako taková, tenhle play, ten tady normálně máte, akorát tam holt neuvidíte můj ksicht, ale to snad přežijete. Dobře, takže si užijte dnešní video. Pozor na policii, fakt je tam kokain. Tak to si musíme dávat velký pozor teda. Tyve, teď jestli zjistím teď, že tam nejsou potřeba palety, jo dobrý. To bych se fakt zbláznil, kdybych zjistil, že tady nejsou potřeba palety, jako. To bych nevím, co udělal. Ale dobrý. Palety. What? Kamo. Dobrý. dobrý. Okej, ještě. Kolik toho tady máme? Tyve, tam se jich ještě vyjede dost. Já bych, tyve, jestli, nevím, jestli se nám povede zvládnout tam dát jenom jednu, ale možná jo. Dobrý. To je převoz tohle. Tak a teď pozor. Easy plán. Takhle se to dělá celkem. Jasně, v pohodě, dobrý. Kdo ti dal řidičák, co? Vždyť jsem to krásně dovezl, všechno úspěšně. A teď už se nemusíme bát převrácení ani možná. Jako asi tam za chvilku povezem palety zase znova, ale to je v pohodě. Teďka dovezem nějaký do toho jednoho skleníku ještě a bude to úplně všechno vychytaný. Možná nějakou zeleninku potom taky bude moc odvést zrovna. Víte, teď už jsme úplně v pohodě, teď si to můžeme tady pádit úplně ty jo. Tady to profrčíme přes most a jsme v pohodě, jasně. Jo, tam je tahle cestička, tam jsem snad nikdy nejel dole, jo. Myslím si, že nikdy. Tam mě zatím nepustili ještě. Kolením se tě a velice se omluvám. Trošku, ale vážně trošku jsem tě podcenil. O, to bylo nějaký štěstí záhadně. Vyplatí se hnojit? Hele, záleží jaký máš nastavení hry. Třeba já to tam mám na to lehkou obtížnost a na to, že se tam jakoby vyplatí dát jenom jeden typ hnojiva, ale normálně, když to máš třeba na tu těžkou obtížnost, tak se tam, respektive máš zaplíto třífázový, nebo jak se to jmenuje, hnojení, tak tam potom se vyplatí jako hnojit těma třema způsobama, no, ale záleží prostě na tom, ale jinak jako jo, jinak hnojit se vyplatí určitě minimálně v tom secím stroji mít hnojivo a tak, to jo, to určitě. No, takže teďka povezem tady poslední paletu, teď jezdíš na černo bez řidičáku, pak opilej, ne, co si pil synečku, co, já jsem tady úplně v pohodě a v klidu a mám tady bezpečný náklad, všechno je naprosto v pořádku, víc v pořádku už to být ani nemůže. A mlinář, palety, ne, ty nepotřebujeme, přivezte si vlečka, my vám to tam naložíme. No to bych se asi zbláznil, jako. Tak, dobrý, jsme tady. Takže už máme i tady palety, takže už všechno může tady produkovat se, ne? Jak se to dá? Takže tady, palety 16%, kompost 100%, voda 50%, dobrý. Co tady? Palety 3%, tak to není moc dobrý, ty vole, ono je to plný skoro, aha, tak to chápu. Kompost 43%, voda 0%, aha, voda chybí tady, ty vodu bude muset zase dovést, to si děláte ze mě srandu, ta voda je nějak moc potřeba. Zase došla voda taky, palety skoro taky, kámo, ty palety skoro taky došly zase. Tady palet je dost, protože rajčata, jako ty, to jsme tady dali zásobu. No tak palety potom bude muset rozvést pořádně. Počkej, podíváme se sem. A jo, to jsem se trošku poslal, jo, to si výhoda, že jsem to může převést vlakem, akorát, že já tady nemůžu projít. Aha, počkej, co, to se portnul sem a nemůžu vyjít ven. To je docela dobrý. Okej, okay. Stane se. Ale já tady nastoupím, co to mělu, jdem do mlína prostě. Tak, palety 47%, obilniny 0%, mouka 0%, dobře. No, takže já doufám, že jsme to odvážili sem. Počkej, já si nahodím nějaký vlak. Je, tam bychom to měli vyložit, tak to udělám. Ne, já jsem zase přeskočil. Už to bude. Tady, tak.
Musíme to tady totiž všechno zvládnout v pohodě. Ať ti sejme vlak. No ne, to se určitě nestane, to se určitě. Určitě nestane, všechno bude v pohodě. Tak, to se vyložíme. Myslím si, že tenhle ten návěs je hodně super. Ten se nám bude ještě velmi hodit. Velmi, velmi, velmi. Jo. Co s tady malém zmáčku něco. Tak, dobrý, v pohodě. Všechno je v klidu. Teda by si někdy se mnou Farmixator 17, hele. Určitě bude nějaká příležitost. Jo, bacha, na ten kombajn. Určitě bude nějaká příležitost, když budeme hrát na serveru. Já jsem chtěl natočit let's play už dlouho ze serveru. Nikdy jsem se k tomu pořádně nedostal, ale napadlo mě. Možná si řeknete, že to je za dlouho, ale ono to není za dlouho. Tak mě napadlo, že bychom mohli speciální stay deal Farming Simulatoru, kulatý stay deal, udělat na serveru. Kdyby to byl jako takový speciální deal ze serveru prostě. Takže ještě uvidíme, ale myslím si, že by to mohlo být fajn. Tak já se tady nějak nenápadně přejedu. A nevím, co dělám, ty vole. Co dělám? To prostě hodím sem, ještě sklízíme pole, nevím, proč jdu až sem, no to je jedno. Tak já to schovám sem. Tu Tatru, tak, je to dobrý. Je to dobrý. Tak. A teďkon si nahodíme vlak, počkej, to byl ten předchozí, co? No jasně. Takže ještě jednou. Ještě jedno kolečko si dáme. Tak, je to on? Je to on, nevidím, kde jsme, ale někde jsme, každopádně. Já teďkon si, jak to bylo, takhle. Jo, jeden vlakem. Jo, super, no to je taková chybička té modifikace. A, tady jsme. Tak, sice tadyhle budeme za chvilku u toho mlýna, ale my potřebujeme jet na tu malou farmu. Doufám, že se dá nakládat na malý farmě, ale myslím, že jo. Nebo že bychom to měli na velký farmě. Ale zjistíme to. Pojedeme nejdřív na malou farmu, a když tak ono se to dá zřejmě přeložit. Doufám, že se to dá na tom nádraží přeložit nějak jednoduše. Zjistíme. Zjistíme a uvidíme. Logicky. Tak, aspoň se projedeme taky vlakem, protože to jsme pořádně tady nedělali, jelikož většinou tady prostě jako s náma, nebo většinou ty vlaky s námi jezdí sami tadyhle pomocí té modifikace. Tak aspoň si jednou pojedeme taky sami vlakem. To si myslím, že je fajn. Nope, nejde. Nejde na, jako si překládat to tam, na tom nádraží, to by bylo špatný. Prý mám zahoukat, tak jo, je tady skála. Na velké nádraží, tam to máš. Jakože se to tam bude dát překládat, ne? Jako myslel jsem to na tom velkém nádraží právě. Jakože to jedním vlakem převezem na to nádraží a na tom nádraží to přeložíme na ten druhý vlak, něco takového. To by mělo jít, ne? Snad, doufám. Teďkon pojedem tamhle, na tu malou farmu nejdřív a zjistíme tam co a jak. Tak tam by to mělo fungovat, tak každopádně tím vlakem tam stejně musíme dojet a já to aspoň ověřím, jestli něco nemáme na malý farmě. A je fakt, že my to máme vlastně na velký farmě spíš, no ale v každém případě tím vlakem tam musíme přejet, uvidíme. Jo, půjde to, já jsem taky zkoušel, tak se neboj, tak to je dobrý, tak to je v pohodě. Tak jo, stejně každopádně musíme tuhle cestu absolvovat. Sněžko, co jsi měl vlastně dobrého k jídlu? Hele, měl jsem tady před chvíli rohlík a to je asi tak všechno. Teďkon aspoň, předtím jsem měl burger ještě, ale jinak rohlík. To jak se jede takhle po obvodu té mapy, tak si člověk uvědomí teprve, jak je ta mapa docela velká, jako. Hele, tady je náš kombajn a dokonce jsme ho nesrazili na kolejích, to je docela potěšující zpráva. No, jasně, tadyhle hezky přejezd funguje, jo, tady je to vždycky zajímavý, jak prostě tady je úplně jenom takhle v rovině ty stromy a člověk je tady hezky schovaný. Jo, počkej, ono se na malou farmu ani nedostanem. Tam ani nejsou tyhle ty, no tak to jo, no, já jsem myslel, že tam je někde něco, no dobrý, tak jo. Tak jedem na velký, na to nádraží, jsme to tady, teoreticky jsme mohli couvnout, ale to nevadí, aspoň jsme si to hezky projeli. Suchý rychlík, asi myslíš suchý rohlík, asi ho zblblo to, že tady řídíme vlak. A je suchý rohlík, dej aspoň donate gold na Nutellu. Ne, to nebyl suchý ani náhodou. Úžasný pohled takhle na jeho záda, jsem fakt nadšený jako. Úplně si užívám ten pohled takhle. No, za chvilku musíme začít brzdit. Protože už se blížíme k nádraží. Slavnostní jízda. Škoda, že nám to nepíše u těch jednotlivých strojů, kolik máme najeto třeba. No, počítá nám to motohodiny u těch traktorů a tak.
To je pravda, ale tady docela by mě zajímala i ujetá vzdálenost, třeba u Tatry nebo tak, protože s tou jezdíme docela hodně. Ale by to asi nebylo zase tak strašně moc. Ano, tak jsme tady, tak to by mělo být tady v pořádku, hezky překládání. Takže přímo tady ještě zatím nic nemáme, ale to se za chvilku změní. Zastavíme. Já se jakože podívám, ale pochybuji, že by tady něco bylo, protože tady jsme nic nepřekládali, zatím jsme tady nic nedávali, ty vole, tady máme všechny ty možnosti. OK. Druhý vlak. Tak ten musíme nejdřív dopravit. No tak si uděláme hezky kolečko, protože nejdřív musíme se dostat to, nejdřív se musíme dostat právě na tu velkou farmu. Zapni u toho vlaku ten lokodrive. To by, myslím si, nebylo dobrý, to bychom nikdy bychom ho nechytli potom. To by nebylo dobré. Tak, jsme tady už. Aha. To je poprvé, co budeme mít zastavený a nebudu tady kolovat tak blázně dokola. Jo, počkej, teď já potřebuji jet ještě dál, tak co dělám? Jo, tohle je jakože na řepu jenom tyhle vagóny, ale to vůbec nevadí, když je použijeme. Hele, kombajn už doskončil práci, to takže si to takhle křížej koleje. To už máme tím pádem hřebku celou sklizenou. A můžeme krásně to použít teda na to energetické krmivo. A na palivo. To bude fajn. To energetické krmivo se by se možná dalo získat i nějak líp, ale my ho získáme takhle prostě. A bude to. Tak pozor. Už jsme správně, doufám. Tak doufám, že jo, tady to můžeme naložit. Tak to je dobře. To jsem velmi rád a jsem zdravej. Kolik toho bude? Teď si nejsem jistý, ale doufám, že... Počkej ty vole, já mám tady pořád aktivovaný. Já jsem tomu brzdil, ale ten lokodrive se snažil přidávat pořád, ale dobrý, v pohodě. Domluvili jsme se nakonec. Voda? Kam já už úplně vím, jak by se vodu dali do toho. Žito. Dobrý. Z toho určitě mouka půjde udělat. Kdo tam ten stín toho ptáka, co tam letěl? Tam letí pták někde. To si nebude moc smíchat dohromady, předpokládám. No, tak to budeme mít tak víc než půlku vagónu plnou. Teď konečně ty vlaky pořádně využijem, tyjo. Pořádně. Protože doteďka jsme je snad nepoužili tady na té mapě ještě. Tak my jsme to pořádně takhle ani neprodávali, nepoužívali, no. Tak předpokládám, že sem asi jako těžko bude dát do toho stejného vagónu něco jiného. To je zvláštní. Tak co, teďkon tady máme. Já doufám, že ty tritikále půjdou taky použít. Já to zkusím. Zkusím to a uvidíme. Zjistíme, jestli z toho jde dělat mouka, to fakt jako nevím. To zjistíme. Víte někdo, jestli z toho jde dělat mouka? Jako já... Ne, počkej, to je křížený... Ne, nejsi žito a pšenice. Ne, počkej, co to bylo? To bylo křížený žito a pšenice nebo něco takového? Já si teď nejsem už jistý ani to upřímně. No, zjistíme, jestli z toho půjde udělat mouka. Já doufám, že jo. Tak co? Tvoje zastav. Dobrý. Už tady máme jenom špalda. Já myslím, že to asi taky půjde snad dělat mouka. Zjistíme. Snad jo. Jo, že to z pšenicí, tak z toho půjde dělat mouka taky a z tohle půjde taky dělat mouka. Určitě ze všeho půjde dělat mouka, to je v pohodě. Takzvaně žitovec. Jo, to jsem vlastně předtím četl, no. Jdu ti na ikonu v mlíně, z čeho se mouka dá udělat. No já bych hrozně rád, hele, ale ono právě tam jsou napsané jenom obiloviny. Tam prostě není nic konkrétně napsaného. Takže doufám, že to tam všechno prostě půjde použít. Snad jo. Paldová mouka, to neznáš. No, jako mě to právě napadlo, že toto, že mi to něco říká, když se to řekne v té kombinaci, ale jde o to, jestli to tady fakt půjde udělat z toho, jo. Víte co, jedna věc je, že ta mouka existuje, a druhá věc je, jestli to tady opravdu jde v tom mlíně udělat. To jsou dvě oddílné, rozdílné věci. Ano, říká mi něco špaldová mouka, ale ono to se automaticky nerovná tomu, že to tady půjde udělat. Když jako je to dost pravděpodobný. Jak to tady máme hezky takhle zaplněný, tyjo. Tak já se podívám na ten kombajn, protože mi tam štve ta ikona, jak mi to tam svítí. To jsem to nemusel ani brzdit teoreticky. Já ho dám to... vykládat aspoň. No a dobrý, zastavit. Tak. Hlavně... tadyhle, pryč tohle. Tak. Já s tím kombajnem pojedu jenom vyložit to do toho návěsu. Vydělává hodně siláž, hele, opravdu hodně, opravdu. Siláží se dá vydělávat hodně, ale... dost hodně se dá vydělat i tady spoustou věcí, třeba tím olejem se dá vydělat hodně, dá se vydělat docela dost i třeba
těma briketama. Kus by nechal, jaj, počkej. Tak to ještě dořešíme, tak to ještě dořešíme. Na to jsem málem zapomněl, on tady vždycky totiž kousek vynechá. A zase, jako, že bychom se na to úplně vykašlali, to zase úplně nechci. Tak, OK. Tak, kolik máš stupňů ve studiu? Hele, momentálně to není zase tak strašný, 28,5, to se ještě dá. To se ještě dá, to je ještě celkem v pohodě. Tak, hele, tady ještě zbyteček a myslím si, že to už je snad všechno. Nebo ne? Čeká, půjdu ještě na tu druhou stranu, jestli tam něco nezůstalo. Jsem tomu nějak nevěnoval vůbec pozornost. Jo, ještě tamhle kousíček. No tak jo, ať to je kompletně sklizený. No to je celá trošku víc ještě, nevím, proč mi to nedošlo, když jsem stál vedle toho předtím. Aha, takže to bude jako ve Farmexator 15, kde vydělávalo ve Farmexator 17, teda kde vydělávalo dřevo a ve Farmexator 17 už ne, takže siláš bude ve Farmexator 19 taky zase, že siláš bude vydělávat málo. Těžko říct, ale je to dost možný, klidně to tak může být, no. Určitě se taky tam najde ve Farmexatoru 19 věc, která bude hodně vydělávat, uvidíme, co to bude konkrétně. To hezky vyložím, tak, super, a jinak můžeme pokračovat vlakem, tím druhým, tak. Tady jsem zastavil jen tak, na to tady ještě někdo vykrade, jo. Úplně vidím, jak budou ty funkce, co jsou ve Čmelákově, budeš hledat i ve Farmexatoru 19. No, já bych se nedivil, že by mě to zmátlo úplně. Ale ne, to snad ne, to mi snad jako dojde. Pořád si uvědomuju, které věci jsou jako tady přidané takhle a které tady nejsou normálně, originálně. Snad. To mi snad vždycky dojde. Tak hele, já tady musím nějak opatrně zabrzdit do... Nevím, jestli se to úplně povede. Aj. No, jakože já tam ještě radši couvnu. Tak. A vykládáme. Vykládáme pořádně ve velkým. Tak. No jasně, tady máme ty vlaky pořádně fakci. Tak, stejně tak. Vyložíme další vagón. Aspoň, že to vykládání je rychlejší než to nakládání. Tak. A do třetice. Poslední vagón. Tak. Super. Tak to máme. OK. A teď budeme muset naložit zase do toho dalšího vlaku. Takže špaldu. Hezky doplná. To bude chvilku trvat, než se nám to tady naloží. Já už to můžu nastartovat ten vlak zatím. Farmexator 19 bude podle mě vydělávat dost z bavlny jako rostliny. No, tak to je dost možný. No, to je dost možný. Tady dáme, počkej, ještě kousek. Tak, teďkon. Žito. Tak, to bude ještě na díl. Takhle máme to, máme to naložený a ještě poslední vagón. A ještě kousíček. Tady, zahájit plnění. Tak. A tritikále nakonec. Dobrý. Tak, tohle bychom měli, takže dobrý. Tohle bychom měli, naloženo komplet ten vlak, takže můžeme konečně přijet. Můžeme. Takže teďko hezky do mlýna. Tyjo, to jsem zvědavý, kolik tam tý mouky budeme mít. Třeba tam to bude tolik, že tam to přivezem tolik, že to bude víc než 100% toho. Ale těžko říct, já nevím, kolik je tam jakože, kolik tam můžeme maximálně vyložit, ale když tak ten vlak tam zůstane stát prostě a bude to. Mou ti někam posílat mody do Farmexator, jsem nechci na stream, abych nedostal ban. No, jsem to neposílej. Když se to posílat na Discord nebo na mail, to je asi nejlepší. No pomalý, vykolejíš tak určitě. Cože? Tam byly slyšet motorový pily najednou. To bylo zvláštní. Bylo hodně zvláštní. Tady zase jak jsou úplně stejně v řadě ty stromečky. A tady tyjo, jak to hezky tady projíždíme, tyjo. A jo, vypadá to tady pěkně. Mně se líbí, když jsou trošku víc zakroucený takhle ty kole. Tak, a tady už bude ten mlýn za okamžíček. O, tak tady jsme. Takže to už bych mohl brzdit celkem. Jo, tohle je ta cesta, tam nahoře na tom mostě jsme jeli vlastně. Tak to jo. Jo, tam nahoře jsme jeli, no. Tak já to zkusím tady vyložit. A uvidíme. To jsem tedy zvědav. Takže můžeme předpokládám vyložit.
OK, ještě že to vykládání netrvá už tak dlouho. Tak ještě kousíček. Počkej, co? Ne, tady ne vlastně takhle. Počkej. Průšvih, ještě že mi to došlo. Tady se to prodá přímo. Ale lidi, to je trošku rip, protože já jsem to chtěl jako... Ono se to tady prodává. Já jsem to myslel, že to dáme tady prostě do toho mlýna, jenomže ono se to musí dostat... My jsme tady a ono se to musí dostat sem. To je moc pěkný. Jenomže... To znamená pro nás, že bude muset zpátky na nádraží. Jenže já jsem to nemohl vidět tohle. Jako trošku mě zarazilo, že tam není ta ikonka, ale to je trošku rip tím pádem. Tak aspoň, že mi to došlo, no. No, to znamená, že musíme zpátky na nádraží a převést to něčím jiným. Ty vole, to z toho návěs, teda z těch vagónů to tady asi nedostanem. Co tady i asi tady úplně dát nemůžem, co? OK, ale pro dnešní let's play z hry Farming Simulator 18 to bude všechno, budeme pokračovat zase v dalším díle. Pokud se vám video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud chcete mít informování o další naší tvorbě, nezapomeňte dát určitě odběr neboli subscribe a určitě taky si nezapomeňte zapnout zvoneček, abyste nepřišli o žádný další nový videa i v tom, že vám to bude chodit notifikacema, aby vám notifikace mohly vždycky poslat upozornění na nový video a nepřišli jste o nic, takže určitě si zapněte zvoneček notifikace a čekujte i popisek videa, kde máte všechno důležité, máte tam Twitch, kam se můžete hodit follow určitě a zároveň tam jsem samozřejmě i zase klasicky živě streamoval tohle nahrávání tohle z toho videa a zároveň taky čekujte určitě v popisku videa můj Instagram a YouTube Relive kanál, což doporučuji taky rozhodně čekovat teda. Dobře, já se s vámi loučím a uvidíme se zase někdy příště, takže čau.